z mýho pohledu teď po zápase si myslím, že je výborný zápas, ze kterému přispěli všichni ty účastníci toho zápasu, to znamená, myslím si, že od nás dneska byla velká kvalita v tom zápase, dobrý pohyb, z mýho pohledu i výborná Olomouc, která přispěla prostě ke kvalitě toho zápasu, vynikající hřiště, který si myslím, že můžem, že to upřímně Olomouci závidím, takovýhle hrací plochu za ten stav, jak před během zápasu, tak po zápase. A tu rychlost toho hřiště, takže myslím si, že Seďka rychle zvolil, si myslím, že je výborný rozhodčí v tom zápase, který zase vlastně pustil ten trend podobně jak na Bohemce, to znamená, že nějaký ty kontakty rameno nechával vlastně bejt, kdy ty hráči se na to rychle zvyknou a ta hra prostě je plynulá, není přerušovaná, takže z mého pohledu fakt zajímavý zápas, ke kterému přispěli všichni ty účastníci toho utkání. Takže samozřejmě pro nás, my jsme rádi za to v tom programu, který jsme teďka měli, že jsme to zvládli tak, jak jsme to zvládli. Myslím si, že ten vstup od nás byl možná nejlepší v sezóně, těch prvních 15-20 minut bylo jedno z nejlepších vlastně v sezóně. Dostal se nám stát do vedení a vypadali jsme fakt dobře. Pak Sigma kopla fantastickou standardku, skoro nebránitelnou a ta jí pomohla, začal být vlastně aktivnější, my jsme začali být trošku pasivnější a začali jsme hlavně nahoře ztrácet spoustu míčů, který jsme měli vlastně udržet a Sigma se tam dostala opticky do takové pasáže, kdy hrála velice dobře, kdy jsme to nechtěli, tohleto i před zápasem se o tom bavili, že v té ofenzivě fakt mají jako do kombinace velice šikovný hráče a že je nechcem nahánět po tom hřišti a to se nám bohužel v té pasáži stalo, ale pomohl nám ten gol vlastně do šatny. Ale i tam jsme zase měli pasáže, kdy jsme byli prostě nebezpeční a v tom druhý půli si myslím, že dneska jsme byli tak rozjetý a v takovém jako flow, že už to s náma bylo těžký upřímně vlastně pro Olomouc, když zase hrála zajímavě, Mandy tam chytil vlastně jasný gól, standardka vlastně další, která podobně kopla, ale z druhé strany, se kterou jsme měli problém, ale na druhou stranu jsme měli fakt hezký pasáže, který v té kombinační hře, takže říkám teď z mýho pohledu fakt dobrý zápas od obou těch týmů, technický, fotbalový, tvrdý, ale fair na tom hřišti a myslím si, že prostě tou technickou kvalitou jsme dneska my byli blíž k tomu vítězství a tím jsme to potvrdili. To je asi jeho největší přednost, to nevím, jak dělá, že ty jeho návraty, vlastně on mi toho návratu má asi nejlepší formu. Bohužel mu to dlouho nevydrží, protože jakmile odehrá anglický týden, tak je vlastně hnedka zraněný, takže to je věc, kterou my pak musíme hlídat a chceme hlídat, protože prostě v momentě, kdy on odehraje čtvrtek, neděle, tak v tom nedělním utkání přijde nějaký svalový zranění, takže já bych řekl, že prostě on je úplně jiný než ty středáci, už je vyhraný, dokáže jako jeden z mála hráčů nám diktovat to tempo té hry a i dneska to bylo vidět, prostě přidržet a rozhodnout se pro ty dobrý řešení, ale hlavně zrychluje tu hru nahoru, což ani jeden z těch kluků, o kterých se bavím jménem, nemá. A zase mají úplně jiný přednosti a jiný z fantastický kvality, ale s Petrem je ten přechod mnohem rychlejší a ta hra je mnohem plynulejší a hlavně má tu první přihrávku směrem nahoru na ty rozběhlý hráče, což Zafi ještě se učí. Osky to moc nemá, nikdy to asi mít nebude. Takže Petr má takovou ingredienci, která nám hodně chyběla, chybí a momentálně, já to nenad říkám, protože na něj máme ty nároky vlastně velký a spoustu věcí mu vyčítáme, ale do uvozovek k němu teď se hodí to nenahraditelný, protože když v té hře není, tak to nemá v ofenzivě některý parametry, jako to mělo právě dneska. Myslím si, že zase nám pomohlo to prostředí tady, to znamená hezký stadion nebo krásný stadion a český poměry, fantastický hřiště a v úvozovkách, teď to řeknu, jako i ten evropský soupeř, který hraje prostě technický fotbal, takže vlastně ten přechod nebyl to žádný šok, já si myslím, že se bavíme o evropském fotbale, tak ten zápas se tomu trošku blížil, takže to je jedna věc, druhá věc, ten tým v tomhle zkušený moc není právě, my ty výkyvy míváme, ale teď momentálně, já
já se vlastně opakuju každou reprepauzu. My vždycky tu reprepauzu končíme velkým takovým laufu a flow, kdy se nám daří a vždycky mluvím po tom posledním zápase, že jsme, teď jsem to zrovna říkám klukům v kabině, že se rozprchnou na nároďáky a pak to zase budeme lepit dohromady a tak dál. Takže ten tým je teď jako v nějaký pohodě, kterou si myslím si přines hlavně z toho čtvrtka, kdy už třeba v pátek a v sobotu jsme spíš viděli takový jako potřebný sebevědomí, který ten tým měl a který třeba dneska ty hráči v tom prvním jako Ogbu a Oskara spolu ukázali pod tím tlakem Sigmy, která šla nahoře třeba v pěti, v šesti hráčích vlastně do toho pressingu, ale my ten míč udržíme, otočíme ho, dostaneme se z toho, takže spíš nám ten zápas nám hodně pomohl tentokrát. Tak je obrovský rozdíl, prostě hrát čtvrtek doma a pak tady vlastně ligu, než obráceně hrát Evropu venku a pak v neděli, to je taky podstatný rozdíl na tu regeneraci, takže dneska si myslím, že to bylo tak dobře namixovaný, že právě ty hráči, kteří hráli ve čtvrtek, tak nám dneska přinesli tu velký sebevědomí, tu fotbalovou kvalitu a těch 4 tuším nebo 5 hráčů, kteří nehráli, tak naopak tu energii velkou, ty stranoví hráči, a že dneska to bylo prostě dobře namixovaný a jsme na to hodně apelovali, že vlastně to poslední utkání, pak je reprepauza, takže do toho musíme dát všechno. Jsme rádi, že i po čtvrtku za náma přijelo tolik vlastně po fanoušků, že jsme měli zase takovouhle podporu, která je zase důležitá prostě pro ten zápas, takže si myslím, že to dneska nebylo spíš nic těžkého. My jsme si spíš připomínali ten loňský začátek tady, kdy jsme prohrávali v 7. minutě vlastně 2-0 a aby jsme si to takhle nestížili ten zápas jak minule naposled. Nebyla, já myslím, že nám tam dovyšťovil ještě rozhodčí vlastně, který mu zakázal v 78. vystřídat a dohrával to. A vlastně měl křeče do obou lejtek a upřímně můj mas ještě na tohleto zvyká i na to, že on hraje jako ve velkým vlastně intenzitě a podstupuje spoustu soubojů a vlastně ty souboje berou ještě víc sil než to běhání a jeho ty zápasy stojí spoustu sil, takže my jsme tak nějak věděli, že ho použijeme jeden z těch zápasů od začátku na druhý na dostřídání a ve čtvrtek do toho dal všechno, myslím si, že takhle vlastně ten zápas, já vám musím pochválit fakt za čtvrtek, já jsem vlastně o tom ve čtvrtek nemluvil, protože hrála na Jorenteho vlastně s Mančínem, který by mohli vyučovat vlastně hru do těla, poziční hru a on ukázal obrovskou kvalitu ve čtvrtek a udržel strašně nám pomohl a takže vůbec to vlastně nebylo ve hře, že by hrál od začátku, tam proběhla nějaká konzultace o poločase, když šel do Tyžany a nebyl fakt v takovém stavu, že ani sám se na to vlastně necítil a myslím, že to bylo vidět i těch 15 minut, že to dostal spíš za odměnu, že se sem vrátil a kdy jinak bychom do toho zápasu nedávali vůbec. Připravovali jsme se, já jsem o tom mluvil dole v televizi, že jsme věděli, že vlastně Benny je po nějaký nemoci a že pravděpodobně hrát nebude a že ten Filip vlastně si mě dodal takovou jinou ingredienci, že pro nás to bylo hodně těžký, že jsme věděli, že mají vlastně praváka, leváka vlastně na té rozehrávce a už se nám to nahánělo i proto my jsme vlastně na ten začátek zvolili ty dva útočníky vlastně nahoru, tak aby ty stopeři byli pod větším tlakem. I když u Sigmy tohle v tom se začíná vlastně hodně zvedat, že ať je to zmrzlý nebo chvátal, tak už ta rozehrávka je hodně komplexní, ale radši jsme zvolili vlastně to, že volnější budou ty stranoví hráči na těch stranách, než právě ty středoví, takže on ukázal to, v čem je silný, ty obrovské zkušenosti, tu rozehrávku, musím říct, že mě překvapilo tou poziční hrou, že i tam byl trošku záměr Mika vlastně v tom druhém poločase Van Burena, tak aby vlastně měl ty záběhy za ty záda jeho, ale zvládnou to skvěle a myslím si, že prosím mu to bude fantastický hráč, který vlastně dodá zase vlastně jinou věc, ty zkušenosti, tu rozehrávku, tu levou nohu a tak nějak bych řekl, že dobudával i tomu z toho, tak jako mají silný nahoře v té kombinaci, tak tohle, že jim hrozně pomůže dneska to ukázat. Iggy měl sám přišel, on už ve čtvrtek dohrával s nějakým trošku problémem vlastně s tříslem a s kolenem a my jsme vlastně v tom původním plánu a ani nebylo, že by hrál. Vlastně v sobotu byl v takovém stavu, že chtěl nastoupit, první půl hrál skvěle, ale sám přišel vlastně úplně, že už o to bolí jako by hodně, takže podobný u Tyžany, ze kterým jsme byli hodně nespokojení první půli s nějakým tím projevem, těm udrženýma míčem, ale u půli jsem se dozvěděl, že vlastně tam z prvního souboje vlastně měl naražený kyčel, myslím, nebo tady ten
teď jsem zapomněl, jak se to jmenuje, na rohu, tu kost, která mu otekla, už nemůže ani chodit, takže obě to byly vlastně vynucené změny a zase musím pochválit i toho vlastně Vlčáka s Mikem, který šli do toho zápasu, do toho stavu 2-1, i když Vlčák dostal brzo takovou žlutou kartu, trošku přísnější, tak si s tím poradil skvěle. Na Doubyho bych řekl, že to teďka padlo trošičku, že ten začátek měl lepší, než jsme čekali. Teď momentálně někdy máme trošku, nebo vyčítáme některé věci do defenzivy, přebírání hráčů a v té rychlosti on musí jako načerpat i ty informace, tu výměnu informací mezi hráči, což mu dělá trošku problém. A spíš se tam rozhodujeme podle rozestavení, kterýho my hrajeme a podle toho, který hraje soupeř, ohledně typologie třeba, který hráč na něj bude hrát. Jestli budeme hrát v pěti vzadu, ve čtyřech, se budeme na té straně de facto mít tři hráče v tom 3-4-3 nebo jenom jednoho, jako dneska ve 3-5-2, jestli doma venku, takže podle těchto těch věcí, tam je samozřejmě výhoda, že Lukáš může hrát i v tom prostředku, nebo na křídle jako čtvrtek s tím pohybem dovnitř, vali zase spoustu postů, takže dneska to bylo zaměřené vlastně zase vlastně na Chvátala víceméně na toho protihráče, který ten halfback měl vlastně na sebe a u Domy musí zlepšit prostě tu obranou stránku, ale zase je to i o té komunikaci, o těch věcech, které vstřebává. Takže věci má dobrý, má zajímavý, to ukázali dneska, ale taky se musí malinko ještě zvyknout na tu soubojovost vlastně té české lize. To byla spíš, si myslím, nedorozumění, protože ta karta byla pro někoho jiného, vlastně ta první na střídečce, tak já jsem jenom říkal, že tam byl faul na Oscara vlastně těsně předtím, takže za tohle jsou karty a za fauly ne, ale to jenom v uvozovkách, tak jsem trošku vyletěl, ale musím říct, že jak už jsem to říkal na začátku, že fakt jsem to říkal i rozhodčímu, že se mi to líbí, jaký trend oni mají, myslím si, že to dneska perfektně zvládá. Tohle spíš bylo takový to nešťastný, že se zrovna přiblížil v tu chvíli ke mně, takže jinak musím říct, že já jsem byl, si myslím, absolutně v klidu dneska celý zápas, takže to bylo jenom to, že se přiblížil ke mně a že nějakou výměnu názoru. A myslím, že to ani nežlutou, to nebylo z mýho pohledu, ale to je úhel pohledu rozhodčího.